Rakovina plic je každoročně diagnózou pro 6 000 pacientů z České republiky. V drtivé většině se jedná o kuřáky. Nebezpečím tohoto typu karcinomu je ale hlavně to, že je většinou odhalen pozdě. Rakovina plic je zakázaná v tom, že dlouho ten pacient nemá v podstatě žádné příznaky. A příznaky, pokud se objeví, jsou známkou už pokročilého onemocnění. K nejčastějším příznakům patří tedy kašel, změna charakteru kašle, vykašlávání krve, bolesti na prsou, ale mohou k tomu být i potíže s dýcháním, tedy dušnost, hubnutí, teploty, nechutenství. Plzeňská fakultní nemocnice je lídrem v léčbě karcinomu plic a dokonce jako jediné specializované pracoviště využívá i unikátní laser, který dokáže cíleně ničit nádory a přitom zachovat kapacitu plic, umožňující plnohodnotný život. Vždycky musíme mít jaksi na mysli stav toho pacienta, respektive stav jeho plicních funkcí, protože plíce jsou nenahraditelné, na rozdíl od jater neregenerují a jestliže je odstraníme, tak ta ztráta, tu část plicní tkáně, tak ta ztráta je nenahraditelná. Máme možnosti, jak těm pacientům pomoct, ať již je-li to v časném stádiu radikální operací, je-li to v pozdním stádiu, tak jsou tu jiné léčebné modality, možnosti, ať již je to možnost ozáření, chemoterapie či biologické léčby. Chemoterapie ještě dávno není překonaná záležitost, naopak se ví, že u některých morfologicky definovaných nebo geneticky definovaných typů působí velmi dobře a o tom je vlastně také náš institucionální výzkum. Spolupráce špičkových odborníků z plicní kliniky, chirurgů, onkologů, radioterapeutů a dalších lékařů Plzeňské fakultní nemocnice se ale neobejde bez dobré víry a pozitivního přístupu samotného pacienta. Jednoznačně to vidíme dnes a denně, že pozitivní přístup pacienta je základem úspěchu.